Tak já si myslím, že to bylo na základě okolností, které se teď staly třeba v Uherském Brodě. A no vlastně ani nevím. No, říkali, že si mě vybrali, ale na základě toho, jestli jsem byl v cizineckých legích, nebo že školím nějaký systém sebeobrany. Prevence, asi kvůli prevenci. Představu myslím si, ale s tím, že jsem byl u armády, tak jak se říká, vždy připraven. Jsme jako chameleoni, že se dokážeme přizpůsobit situaci. Ano, jestli se vím, že pan Kraus vždycky říká, že nedělá hodně sportu a nedělá se, jakoby, že se neumí bránit a tak dále. Právě bych se ho zeptal, jak by se bránil, kdyby šlo třeba o nějaký případ, ne svoji ochrany, protože to většinou člověk si nějak poradí, ale třeba ochrany jeho blízkých, jestli by věděl, jak na to. Super atmosféra, mám tady vlastně i kolegyni nebo kamarádku Lucku Výbornou, takže já se na to těším.